Pojďme se podívat, jak vypadá ubytování na Bali během Janina, pobytu pro vás ženy. Jedná se o 4hvězdičkové ubytování, které je velmi čisté, prostorné, plné světla a vybavené luxusním nábytkem. Postele jsou mimořádně pohodlné a koupelny jsou krásně prostorné. Ve své vile můžete mít také vlastní kuchyň, i když jídlo budete mít zajištěné po celý den. Každý pokoj má svou vlastní koupelnu a v předsíni se nachází menší obývací prostor. Můžete využívat nádherný bazén, který se denně čistí, a také si kdykoliv odpočinout na lehátku, dát si třeba drink, kafe nebo čerstvé ovoce. Pokud budete mít více energie, můžete se procházet po rozlehlém areálu nebo si zajít zacvičit. Ať už ráno na každodenní jógu s meditací, následné cvičení pro štíhlejší tělo, nebo samostatně do posilovny. Pokud budete chtít více odpočívat, můžete si domluvit masáž přímo ve svém ubytování nebo navštívit wellness. Možností je hned několik. Nejdůležitější ale je, že budete dělat to, na co se sami cítíte, a poslouchat své tělo. Připraveny jsou také workshopy a výlety na jedny z nejkrásnějších míst na Bali. Během volného času a také večer se můžete sami rozhodnout, zda si přejete odpočívat nebo se seznamovat. Je to čas jen pro vás.